Ahoj! Dámy a pánové, já vás vítám u... Já vítám vás kokonat. Já vás vítám na mém kanále, kde vlastně zažijete srandu snad z her od firmy Player Games, které neuvěřitelně děkuju, že vytvořil takové hry a vlastně to bude ještě probíhat na mém kanále rychle. Ještě jsem si neregistroval Bambi kam surač, že tento díl bude mít 10 minut asi tak nějak co. A na mém kanále bude sobotní, ne prostě nějaká víkendová hra. A nebudu na ní dělat jakože let's play a bude to asi sobotní random hra. Tak, jo. Takže můžeme jít do hry, takže vybral jsem si hru Tiny Island, tady se zavřelíme, pardon. Tady si vytvoříme postavu, takže budeme chlap, budeme takový, ne, nebudeme takový rošťák. No, ne, uchylné jsem. Tak tohle beru, dáme si nějaký slot, takový, tak. Jakože nikdo neviděl. Neviděl to nikdo. Zdělal si jméno. Nebo... jméno bude kokonat.cz. Jasně. Kokonat.cz. Co dělat jsem si bla bla bla. Jde se na věc. Vítej na ostrově Tiny Island. Hledači pokladů. Jmenuji se Jack a doporučuji, abys dal na mé rady. Pojď se mnou. Tyhle, ty jsi úchyl. Papoušku vyjebanej. Sorry. Já si to zesila bym, že? Čekaj. Ať drž hubu. Chce před sebou trošku zeslabit, ne? Hned ne poser. Tak jdeme do shopu. Do zbrojírny spíš, jestli vezme váleček, jeho dementní rady. Momentíček, něco asi vidím na obzoru. Vlastně o co tady jde, o tu hru. Jde tady už, ne jak v Shakesu, že čekáte tady, ne. Tady už se vlastně bojuje strategicky, nebo logicky. Říkám debility. Jo. Logicky. Ty vole. Logicky. To. No, tak to je jedno. Takže tady můžete vidět moji postavu. Jak vidíte, nehrajeme na ten čas. Hrajeme na... Já se tu říct takový... Máme tady jakože kamínky, něco jako Emilka Holubová drápala se v nose. A různý... Kapajdy. Ano, posunujete tady kamínkama. Ne, není to jako v Shakesu, že čekáte na čas, ty vůle, kdy to bude. Ne, tady si už prostě vylepšujete. Takže tak, teď jsme si tam mohli udělat ještě do obchodě, ježiš, jako malý podrazák. Mohli jsme vidět, že jsme tam měli teď něco zase jiného. Jo. Je, můžete vidět, je tady jakože speciální... No počkej, bych to tak... What the fuck? Fakt jo, já jsem ho dal, jo. Jej, mapa. Tak to už je podzemko. To není jakože podzemko, ale je to ostrov žraločích ploutů, tak. Vlastně o co v této jde, je to něco úplně jak Shakes, akorát, že je trošku jiný, už nečekáte na čas jako přihlouplý magoři, ale už se dostáváte do té role, kde už to není takový jednoduchý. No, kde prostě musíte přemýšlet, tak abych to nějak stručně rychle řekl. Není kde vlastně pěkně celkem zpracovaná Play Game Respect. Ne, musíš mi myslet, že dávám na to recenzi, dobře, tak trošku jinak.
Tady ta hra celkem už působí na ty logický pič. Působí na logický blablabla, jo. Tady 50 těch, tak to je jakože houbičky. Jakože houbičky. Tak to má tady nové zboží. To je taky dobrý. To je blbý, to je dobrý. Toto je dobrý taky a toto je dobrý taky zatím. Ne, houbičky utracet nebudeme, nebo jakože tady ty perly. Jo, perly, tak dáme ještě jednu. Jo, tady jsou takový ještě. Ale příliš málo zlaťáků, blablabla, on vám to dá za jednu perlu. Ale na něho teď kašlem, půjdeme znova do naší lodičky. Jak si úplně jmenujeme tu loď? Nevím, prostě lodička, no. Naše lodička a... Jdeme ušit. Dobře, tak toto... taky. Je to natahy a teď se mi určitě... Teď už se divíte, proč když... proč jedu dvakrát? No, když dáte nějakou čtvrticu, tak vlastně jedete dvakrát. Ještě tam je pětice. A tak, a když toho dáte víc těch... Čtvrtic, no tak jedete, dokud nedáte prostě trojicu. Dík. Ne, shit, dobrý. Tak. Yes. Já můžete vidět, že jsme dali čtvrticu a teď úplně hrajeme, že jsme to totálně dobře ne, já jsem nechtěl říct, že jsme to posrali, my jsme to právě dobře udělali. Shit, ještě dobře to dělám. Musíme vyhrát. Nesmíme prohrát. Shit. Yes. Ne. Sakra, on ještě nechci. Yes. Dobrý. Tato hra je taky na Google Play nebo Obchod Play, na App Storech a různých sračkách. Takže tak. No vlastně. Oď se tu ještě jedná. Jedná se to o to, že jste prostě na ostrově a... Prostě tak. Já už vezmu to za perlu. Tak, počkáme tady na nikoho, nebo zkusíme ještě podzemko. Ne podzemko. No, budeme to říkat podzemko, protože já si to strašně pletu s podzemkem. Tak to. No, tak tady se nám teď smrtky pěkně. Tak já dám toto, že to jsem za blbost. Oh shit, yeah! No, ještě jedno, jak můžete vidět. Yes, no tak ten je down, bitch. Jak jste mohli vidět, taky už tady... Myslím, že není cech, já nevím, já jsem ještě tu hru moc tak neprozkoumával. Shit, se zase. Ojojojojojojojoj. Myslím, že jsou takový ty epický chvilky, že ho ani nemůžete dát. To je fakt naprd. No. Chýdáme něco, aha, tady. No, dobrý, to se hodí. Taky mě můžete poznat z kanálu Curgaček, ano, na kterém jsem bohužel skončil a mohli jste mě trošku zastihnout i na manaři hrají. Na tomhle kanále budu už pouze pokračovat a už ho nikdy nebudu měnit. Možná, že jakože někdy skončím, ale už ho tady nechám. Toto se teď povedlo, protože jsme nemuseli ani dávat žádný útok a hned jsme okem. Yes! Nový kalhoty! Ne, hovno kalhoty. Toto jsou gatě. No dobrý. Takže já mám, jak jsem říkal, neregistrovanou bandikamku. Takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte. Palec nahoru, pokud máš palec, a já si myslím, že ho má většina, a doufám, že se ti video líbilo, dej palec nahoru, dej subscribe, motherfucker, a dík a čus!